Další technika bude opět proti zachycení oponentem. Tentokrát nás opone chytá ze předu, ale před ruce. My jsme bohužel výškově trošku ne úplně sobě rovní, to bude vypadat zvláštně, ale tu simulaci toho na to bude určitě stačit. Jak jsem tady, potřebuji se dostat do studu. Stáhnu svůj pár do zádu, aby byl super, ruka má zase na to velké zdálí. Pak tam si dávám kolené, půjde s loktem a opět si vlastně strhnu před ruku oponenta na zem a tady si kontroluji. Případně, když odstupuju šlapku do nohy, abych tím zhoršil oponentovi přechod do stoje a případně pro následování. Tady se rukama nedostanu, potřebuji uvolnit ten prostor, abych tam tu ruku dokázal dostat. Pak si můžu trošku strhnout, toho člověka neuběrlo, uběr kop kolene, uběrlo ten zezad na hlavu, strhávám ruku a opět kontroluju. Nalezu si na druhou stranu. Kdyby mohli už jít do hlavu, tak stop z kolene, půjde, loptec, přehrává v hrubu, případně vyjde sem, pro kontrolu oponenta.